Petře, prosím tě, ještě jestli by si se ty představil a řekl nějakou specializaci svojí. Díky. Takže mě jmenuje Petr Polívka a jsem IT guru pro Středočeský kraj. Mojí specializací jsou Apple produkty. Ve škole se snažím pomoct ICT koordinátorovi nebo IT správci s nasazením vlastně iPadů do výuky, a to především po té stránce té vzdálené správy. Takže pomůžu vlastně s aktivací Apple School manažeru, případně s výběrem nebo doporučením nějakého MDM serveru, což je vlastně server, který dokáže ty zařízení vzdáleně spravovat. A jsem schopný i doporučit nějaké nastavení těch tabletů jako takových, aby byly vhodné do výuky, což znamená, aby ta výuka šla dobře řídit a aby jsme tam dokázali na těch tabletech například zamezit nastavení pinu, nastavení otisku prstů, změny tapety v tom iPadu, tak, aby to pro ty učitele bylo co nejjednodušší a aby se nebáli ty zařízení používat.